Večer nás čeká představení tradičních kandijských tanců a bubnování. Viděli jsme ukázky různých tanců jak z jihu Šri Lanky, tak z Kandy. Nejtypičtějším bubnem na Šri Lance je dvojitý buben Geta Bera, který bubeník nosí zavěšený kolem krku a hraje na něj oběma rukama. Dívky přinášející olejové lampy předvádí půdžu neboli obětování bohům při rituálu. Půdža je vlastně hinduistický nebo buddhistický obřad s obětinami. Klasický kandijský tanec s doprovodem bubeníků původně vznikl jako součást celonočních obřadů na počest boha Kohomby, složitého rituálu za účasti snad 50 tanečníků a 10 bubeníků. Tyto obřady se těšily největší popularitě za kandijských králů. Nakonec se staly součástí místních náboženských ceremonií. V pavím tanci dívky znázorňují pohyby páva, který je podle mytologie ptákem, který přepravuje Skandu, boha války, Ceylonu, který je uctívaný jak buddhisty, tak hinduisty. Ohňový tanec pochází z jižní Šri Lanky. Ve všech formách kandijského tance jsou tanečníci vždy muži, ustrojeni do velkolepých a barvitých kostýmů s bílým sarongem a jakýmsi prsním štítem, k tomu mají širokánské pásy a další ozdoby na krku, pažích a nohách, které se pohopují a klinkají s každičkým pohybem. Tanec ves, ke kterému tanečníci nosí fantastické kovové ozdoby na hlavě, je velice afektovaný a doslova atletický. Kombinuje pečlivě stylizovaná gesta a postavení rukou, hlavy a celého těla s akrobatickými manévry, jako například úžasnými odskoky, vykopáváním a dervišovským vířením kolem vlastní osy. Používají se i další typy bubnů a na některé se tluče paličkami.
Představení končí chůzí po ohni a žhavých uhlících.